Vidíte tu mříž na zábradlí? I u ní se chvíli zastavme, protože toto je opravdu tajemné místo. Pochází z 18. století a na kameni před ní je malý kříž. Bylo zvykem Pražanů, když šli po mostě, si na kříž i mříž sáhnout. No, jsou dost osahané i teď. Právě zde byl roku 1393 z mostu do Vltavy schozen Jan Nepomucký, ve světě nejznámější český světec. Proč tak skončil? Jan z Nepomuku byl český kněz a generální vikář pražského arcibiskupství. Stal se obětí politického boje mezi králem Václavem IV. a pražským arcibiskupem. Král nebyl zrovna velký politik. Vyhrožoval, že arcibiskupa utopí. Vlákal ho i s doprovodem do Prahy a snažil se všechny zatknout. Arcibiskup uprchl, ale ostatní, včetně Jana Nepomuka, byli chyceni. Byli brutálně mučeni a údajně u toho byl i sám král. Jan Nepomuk jako jediný nepřežil. Jeho mrtvé tělo svázali a právě tady ho hodili do řeky. Podle legendy se v tu chvíli nebesa otevřela a objevila se záře pěti hvězd. Janovo tělo bylo brzy vyplaveno a pohřbeno ve svatovícké katedrále nahoře na hradě. V lidové tradici ale přetrvává, že král Jana Nepomuka mučil kvůli tomu, aby se dozvěděl zpověď své manželky Žofie. Důvod? Manželská krize. V roce 1729 byl Jan prohlášen za svatého. Jeho kult se velmi rychle šířil po Evropě a Latinské Americe. Stal se ochráncem námořníků, stavitelů mostů, španělské armády i španělských kolonií.